Prodáváte dům, byt nebo pozemek na jihu Čech? Já s těm lidem pomáhám už 15 let, pojďte se podívat, co na to říkají. Prodávala jsem dům, který jsem vlastnila spolu se starším synem po smrti manžela. Z toho důvodu, že už jsme se chtěli každý osamostatnit do svého. Prodávala jsem byt v Táboře 3+1. Vlastně jsem ten byt nepotřebovala, chtěla jsem se přestěhovat vlastně na chalupu. S novými majiteli jsem spokojená, jsem ráda, že jsou tam zrovna oni, protože byli velice příjemní a mají nedaleko odtamtud babičku, takže to mají k sobě blízko. Pan Zeman s námi spolupracuje asi 10 let a známe se zhruba taky tak dlouho. Jsme s ním jako maximálně spokojení. S panem Zemanem jsem byla velice spokojená, protože ten byt jako prodal rychle, vlastně byl velice ochotný vůči mojí rodině. S prodejem a s pana Zemana, s jeho přístupem k práci jsem byla velice spokojená. Pan Zeman je sympatický mladý člověk, inteligentní, má skvělé vystupování, vstřícné a máte prostě pocit, že je to váš známý už několik let. Takže jsem s jeho výkonem velmi spokojená a všem ho mohu jenom doporučit. A pokud i vy si se mnou chcete popovídat o možnosti prodeje, klikněte dolů pod video.